Ahoj, já jsem Sima. Dneska si ukážeme, jak se uzdí kůň. Tak. Vezmeme si uzdečku, to dám papíře. Teď se dáhneme přes krk. To si připravíme. Dáme ohlávku. Tak. A teď je to nejhorší, to dá koně udržet trochu plynu. Tak, pozor, hodně koníci. A některé koně jsou horší. Tak, a teď už jenom zapne všechny srdky a bude to hotový. A máme další, no.